Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 53, 64, 7, 79, 29, 21, 60, 59, 12, 41, 63, 48, 36, 40, 57, 34, 25, 66, 31 a číslo 78. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 4, 2, 2, 4 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.